Kapitola 9, prázdný čtverec, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Co budeme počítat? Písemné sčítání. Co si zopakujeme? Dvě pravidla. Počítáme vždycky ze spoda nahoru, čili sledujte šipky, ty vám napoví, a výsledky sepisujeme přesně do sloupečku, přesně pod sebe, jako kdyby tady byli narovnaní vojáci. Tak, zkusíme. 0 a 3 rovná se 3 a vidíte přesně pod sebe. 7 a 0. 7. 3 a 5. 8. 4 a 5. 9. Někdo to říká ještě rychleji, než já to dokážu. To je skvělé. 3 a 6, 9. Ze spoda nahoru a sepisujeme přesně do sloupečku. 1 a osm, 9. Tak, druhý řádek už sami, znova opakuji. Ze spoda nahoru a přesně sepisovat do sloupečku.